Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího videa, víte jak, bude se tady kropit, budem kropit! Tompkins! Dobrý. Vítáme vás tady zpátky u anomálie, která je ne anomálie, ale je to anomálie a analomálie, děkujeme. Lepka! Kámo, já to natočím, to nějaký ježek, vole. Aha, to lepka, to, vole. Právě jsme svědky nějaké lepky, je to asi nějaký démon. Je to čto? Co? Ticho! Co to je za zvuky? Pojď tady! Co to je, kámo, do piči, to je jaký Mordor, Pomoc! Je Černobyl! Jsem dead! Pomoc! Pomoc! Prosím. Co mám dělat, kurva? No zkus je to šatot, ty jsi domen! Je to v prvé zdrát, je to pryč, jdu pryč. Če, to je fakt nebezpečný. Ten urvek je fakt nebezpečný. Nechoďte se. A já jdu domů, čau. Jsou čuraci, z Gable oba dva, vole. Konec zhlášení. Tak tady nejdu, vole. To co tak je? To? Takže zdravíte u Divio Urbexu, tady s mýma homies. No. Pojďte do kamery, pojďte. To kokotě, vole! Pojďte film something scary. Máme dementy v týmu, jdem. Takže, dámy a pánové, nacházíme se tady někde v Mordoru, jsme tady autistická crew, takzvaně vyšetřovatelé duchů. Jdeme na to, dámy a pánové. Dick? No. Cože? Tak je ozvěna, to je úplně promakaný, jeme ti. Vole. A, kyslík, tam ubírá se kyslík! Musím to natočit, než umřem. Jo. Když tady není, pojď. Tady má sprint. Bacha, nespoň vole. Takže vítejte u Urbexu. Jdeme dolů, jdeme do nebezpečí. Nezapomeň to pak zapnout, až tam něco bude. Anomálie, vidíte to lidi, anomálie! No jasně. To je... Víte, že musíme pak najít jako cestu zpátky, než tam dojde kyslík, aby se... No? Co? Co to je kurva, co to je? Co to je? Zdraj! Dělej, skákej! Dobrý den, pane Švapaj, můžeme dát s vámi rozhovor? Halo, pane, můžeme dát s vámi rozhovor? Výborně, díkejme, jak si dneska... Dobře, tak jo, tak si mějte na svoje. Ne! Pomoc, prosím, jsme na to! Vyjebalo to, to co je? To tam je ten šváb, vidíte to, Zdrhám do piče, já tady nebudu, vole. To tě zabije, jak už dojdeš. Laster. Nebezpečné. Tak bude. What's up, homies? Co bylo?
to nahoru, jde to nahoru, dělejte mě. Jak tím rozšleháš něco? Jde nahoru, ošel, jde nahoru, vole! No to, ne, no to nevyleze, to nevyleze. To, toč to. To byl ten střed, kámo. Co to je, to je jakýž? Za ním, za ním, za ním. Co to je, co to je, ošel, co to je? Kámo, to je slimák, to je slimák. Zatoč to, maka, zatoč to, to je, kámo. Točím to, točím to. To je šnek, to je šnek. Jdu to na zapěr. Jde, běž tím, běž tím, rany. Já mám jeho mapy, ale nejdu. Počkej, alebo jsem ho míst, vítám vás u dalšího videa. Tady máme šnekolose. Tady s chábrem. S chábrem chalujeme, buchty. Máme tady steak. Grafšeš kostra, mají šajze? Jo, ty šajze kace. Nechod na to, nechod na to. To jak je skřet, to co je, kámo? Čím? Roboty, čo to? To si ní! Čo to grafy? Co to je, kámo? Sklejsej, dáme pane, to je prostě čtás pro mě. A jsem naživu, žiju! Dobrý, jo, jo, dobrý. Co to je, žijeme v budoucnosti, ne NPC, v budoucnost, Jani, pomoc! Jani, zoomuje to na mě! Jani! Já, pojď sem! Pomoc žít v nesnázích! Nick, pojď sem! Názor, co, na, co, na, názor, co se stalo, názor, názor. Ne, no, nemám, nemám. Jeli, co to dělej? Co máš? Takže. To co je, kam, to co je, kde? To co je, kde? Točím! Zavrnej, zavrnej, zavrnej! Dobrý, co to? What the fuck is this shit? Ono se to tlemí, ono se to tlemí. Dámy a pánové, zažili jsme Mordor. Nikdy sem nechoďte. Ano, ano. Aha, vole. Máme tady lepku, vole. Wow. Lepku, no, lepku. Lepku, no, lepku, no. Páteř, nemám páteř. Lepka. Jste se mnou interview o... Nestrkej do mě! To zveš. Bude po mně! Povídej se s ním, vole, to kamarád. Dobrý den. Je. Jakoby... Pane, uděláme spolu rozhovor, ano? Zada, zada! Žeme, žeme! Já to vidím, ty pičo, to skáče! Dobrý, jo. Točím to, točím to, točím to, točím to, točím to! Koza, koza! Pojď, já! Zdraví! Tošo, to, zumni to, zumni to! Bez na tím, bez na tím, bez na tím! Jde, máme tady interview, jdeme na něj! Dostej, já, pojď! No, tady zadu jsme, pojď! A to točím, počkej! Ah! Jde to za náma, jde to za náma, za náma to jde. Pičo! Ty kozu to daj! Co? Pičo, to vás teknul, zabij to na stěl, zabij to na stěl! Dostej, dostej, dostej! Co jsi byl? Co děláš? Já jsem s tě vyjebal. Jo, jasný, jo, to vidím. To ještě se dotočit. Natoč tady okolí. Co to je tady to lepka? Ale není. Běž tomu, běž tomu, nech... Počkej, dobrý, je to staklý. Je to staklý, dobrý, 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 dobrý. Dobrý, mám...